Takže vás zdravím, lidičky, u mého let's play na Battlefield 3 a jak můžete vidět, jsme ve vlaku, máme tady teroristy a naše první zbraní jedinečná má 130 nábojů plus 16, co máme v zásobníku a nyní vytahujeme brokovnici ze zámku. Jsme v první misi, tato mise je taková úvodní, která vás všechno naučí, jako třeba... Ježiš, tak si tu brokovnici vema. Ale jako vypadni. Už mi nalesnalo v oči, jakože. Tak, teďko máme AK, co má 372 plus 31 nábojů. A tohle je takzvaný Solomon, který tam dává bombu, která mi není moc příjemná, tak musím si zahrát na Spidermana a skočit na druhý vlak. A Solomon se netrefil. Jak můžete vidět, grafika je velmi dobrá, audio je taky velmi v pokročilém stavu, protože dostali dokonce ocenění za zvukové efekty zbraní. Zvukové efekty zbraní a ještě vše jako efektu okolo, což je velmi hezký. Plus ta grafika, všechno to vytváří takovou krásnou atmosféru. Sice mi připadá taky, že je to všechno trošku naskriptované, ale i tak se mi to docela dost líbí. Já mám rád takové ty hry, které jsou podobné realitě, takže mě to vyhovuje. Proto také hraju docela dost i Mafiu, která mi připadá docela dost realistická. Můžete vidět, tak je to nalehko, je to na ukázku hry, ne na to si něco dokazovat. Takže jedu opravdu na lehko. Máme bombu. A jsme vlastně... Hrajeme za... jednoho mariňáka, nevím jak se jmenuje. To se přiznám, že nevím jak se jmenuje. Au. A také jsem pustil titulky, abyste si když tak početli, kdybyste nerozuměli. Battlefield 3 teda se mi moc líbí. Někdy příště ještě natočím něco z multiplayer, třeba se Semplexem nebo se Sargeym. Určitě natočíme co-op. Podle mě je to dost vydařená hra, akorát v multiplayeru jsou tam chyby ještě v těch bugách, ale... Tím je docela ta hra známa, že jsou velikánský bugy Battlefieldu 3 v multiplayeru. Takže doufám, že se to nějak opraví nějakým updatem. Ale uvidíme. Teď nás čeká operace Swordbreaker. Swordbreaker, ano, přečetl jsem to správně. A tohle to je vlastně o... kolik? 8 hodin dříve. O 8 hodin dříve. Jak můžete vidět, grafika je výborná. Sledujte mimiku těch lidí, protože to je také úžasné. Saying there's a marine in detention I need to talk to. Some story about a terror plot in New York, and the marine claims he has information to stop it. Now the best part is, he says it's gonna happen today. So here we are. You look jet lagged, and by that I mean you look like shit. Who is this? That's him. That's Solomon. And you still believe he's planning an attack here in New York? Don't you? Why? Because he said so. I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know what we want to know. Wait, just hear me out. You want to bury me after? Go ahead. We don't need to bury you. You're already dead. He doesn't know what we want to know. We're on the clock. I'm pursuing this lead. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation might even get you free of the world of crap you currently inhabit. All you have to do, Sergeant Blackburn, is fill in the blanks. Are we clear? When did you first hear about Solomon and the PLR? It was 9 months ago. Sledujte tu mimiku, když jsou takhle záběry. Koukejte na tu pusu. Doopravdy je to jak kdyby to byl film. Doopravdy si připadám, jak kdyby to byl spíš film, ne hra. Akorát v tom filmu právě hrajete. A to se mi na té hře líbí.
Nastavení mám na ultra, takže měla by být asi dost hezká grafika. Vlastně tento mariňák vypráví svůj příběh. This is 1-3. Copy out. What the fuck are we stopping here for? Our objective's 20 clicks north of here. I don't know, Montez. Yeah, let's get out on the road. Okay, let's go. Move. I guess we're late to the party. Where's the LT? Hang a right up tak. Here. Se budu modlit, aby se to nesekalo. Protože pokud se to bude sekat, tak si asi přenastavím FPSka. Jak můžete vidět, když se podívám do světla, tak jsme vážně oslepení jak v normálním životě, jako v reálu. A pokud mi dáte chviličku, tak já si to přenastavím. Pokud můžete vidět, tak tady mám tady nastavení a ještě jsem přenastavil audio, aby to bylo víc slyšet. Tak v pohodě. Pokračujem. Gentlemen, welcome. As you know, we're dealing with the PLR insurgents crossing over from Iran. A lot of sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy. The PLR is. At 0930, we lost contact with Viper Squad. They're investigating a possible IED near Spencer Meat Market. That's a pretty fucking bad part of town. It's business time. I don't know where I'm. Mám tady diváky, uhni. Find our Marines, provide support. To je Montes, ne? Ne, Campo. Montes je tam. Šefin Matkovič. Jdeme. To mě taky štve, že musíte jít tady poslední. Což je docela nepříjemný, podle mě. Vlastně ty boti se před vás cpou a to mě na tom štve. A z neznámého důvodu mi teď klesuje FPS. A přitom, když jsem hrál tu misi poprvé, tak se mi to nesekalo, ani když jsem měl 50 FPS, tak asi mám dlouho puštěný počítač, tak... Ale to... Nevadí. Jednou za čas to klesne, co je na tom. Hlavně, že se to zatím neseká. Nijak. Stick together. Oh. By mě zajímalo, jak se chodí takhle pomalu. Kapslok. Ne. Ne. Pohodně zadkem Blacku, já jsem před ním. Tak jdeme. Not a single civvy. I don't like this shit. Oh! Sniper. Jak jste si mohli všimnout, tak tato první mise byla, byla v betě. Takže už jste asi očekávali, že tady bude sniper. Ale to video skončilo vlastně výbuchem aut. To je taky dobrá věc, odbouchnout auta. Nic nevidím. Podívejte na ten oheň. Au! Odkud... Au! Au!
Tamhle. My snad nic nezničí sami ty. Paka. Se připravím tady. Tady, tady totiž bude RPG. Budou tady dvě. I'm up. I'm fucked up, but I'm up. RPG, my 12! Second floor! Get away from the fucking car! Dobry. Friendly's coming in! Everybody like that building the fuck up! Da. Oh! Tango's by the building, far in parking lot! They're taking! Moving! Right there, right there! Coming over the wall, right side! Contact left! Ho? Má neprůstřelnou hlavu! Je to kyborg! Víte to? Aha, on už je mrtvý. To potom všechno vysvětluje, ale... Jako první zbraň máme... Nevím, co to je. Ne, já doopravdy... Oh, sakryš! Bouchli auta! Pánečku. To jsem nevěděl teda, takovýhle fail. Jestli to teda... Počkat, jestli půjdu od znova. To by mě naštvalo docela. Jo, dobrý, on se to sejvlo u těch RPG. Ha! Vyšel ze zdi. Jak jsem říkal, tak ty bugy jsou celkem znát i v singleplayeru, ale nebudeme je nějak zmiňovat, protože přece jenom ta hra by potom byla taková o ničem. Kdybychom zmiňovali jenom bugy. Tak ho zapte, ale střílí do něj dva a nezabijou ho. Au. A boci tam stojí. A little longer. Nejdu k těm autům. Tak, vrátíme se a... Musíme se postarat o odstřelovače, přebijeme si... Aha. Hm. Tak jdeme. Já jdu první. Dveře. Já chci první. Uhni. Já chci první. Jo. Joj. Praskají lampy. Budeme mít zavřené oči. Joj. Takže máme tu snipera, jak jste si mohli všimnout. Tenhle ten zvuk slyším hodně často v multiplayeru. Ježiš, to jsem tak... Ježiš, ty jsi dobrý, on si stoupne přede mě. No, tak... Další věc, boti lezou do střel, to taky nenávidím. Počkat. Taky někde prostřed. Chtěl jsem zrovna zmínit, že je tady hodně míst, které jdou z... Jo, hoho. Které jdou zničit, ale některé právě naopak nejdou. Tyhle jdou. Wow. Nesmím to sfailit jako v tom natáčení minule, protože já jsem zmáčknul dvakrát Y a tak mi to udělal přesně tohle. A vlastně mě hned zabil ten sniper, takže si předem lehnu a dám pryč
malíček od sprintování, protože tím se hned zvednete. Tahle ta mise, teda spíš tento díl, bude delší, protože jsou tu dvě mise. První má taková začátečnická a to je tak, myslím, že 5 minut, 6. Do toho ještě je tak 20-minutová normální mise první a to je tahleta. Teďkon jsme asi tak v půlce v misi. Asi v půlce mise. Takže nevím, no. A tohle to miluju, tuhle část. On má dvě RPGčka, jo, pozor na ní. Nosí ji často u sebe. Make it count, brother. I'll cover you. And you hit him. Clear your back blast. Stand by. 3, 2, 1. Suppressor! Suppressor! Palma. Mise neúspěšná. Cože? Co to je? Jaká mise do... Tak tohle jsem teda nežral. To je fel jako blázen. Tak já teda půjdu víc doprava. A teď už nestřílím do svých. Wow. Hotel už není. A on přežil? Oh, tak to jak řvalo, tak to byl asi on. Tady takovýhle fail jsem teda nečekal, že jako střelím do vlastního RPGčka. To se mi fakt ještě nepovedlo, protože já, ale i přesto jsem zaměřil, to se divím. Teď budeme chránit ty, co odvádějí toho postřeleného. Pardon. Jsi pšíknul? Tak. Kde máme první zákazníky? Tam. Vedle. Ty jo. Ty jo, co po mě? Aha, tamhle. Všechno? Dneska mi to nějak nejde, takže asi uvidíte spoustu failů. Hele, tam. Au. Ty boti mi nic nenechaj. Teď jsem střelil do prázdna. Padají jak mušky, ale nevidím. O, tamhle. Tak jsme ho utišili. Já myslím, že už je teď nemusíme bránit. Dobrý. A teď se o to musíme dostat. Tak jdem pryč, ne, ale. Doopravdy, podle mě je to moc povedená hra. Já vůbec nevím, o čem mluvit, tak třeba o tomhle plotu. Jak vidíte, když se podíváme zblízka, vypadá vážně jako kreslený. A taky, že je kreslený. Ale ne, vypadá dobře docela. Budeme se bavit o této střele. Jak vidíte, tak to vypadá docela dost zajímavě. Dokonce je tam i jakoby prohloubenina. O jo, moc zajímavý. A teď mi tady stavějí most, přesně jenom pro mě. Takže já jdu první, jo, kluci. S dovolením. Uhněte. Ano, a Master je vždycky první, takže já jdu hned první. Už se mi se skáču úplně dolů. Tak,
trošku pospíšíme, protože nechci, aby to video bylo zbytečně dlouhý, protože po delší době to lidi začíná nudit. Takže to odběhnu a počkám se tady na bolty a budeme se bavit o dalších dírách. Moc pěkná díra, ano, vidíte to. Sami. Když se podíváme zprava, nezmizej? O. Mně se strašně moc líbí na této hře, že jsou tady prostě ty možnosti zničit věci, ale zrovna teď jsem narazen na něco, co nejde rozbít. Super. Jo. A tohle jde. Tak no. Jo, to jsem já. Já mám vždycky takový štěstí. Teď tady mám... Tady je neprůstřelný... Prostěradlo. To je profesionální pro Bonda. Neprůstřelný prostěradlo. Ale v dalších misích to bude už trošičku vychytanější. Samozřejmě pokud... Dobře. Jdeme. Tak si nabijeme. Oj, přebijím. Jak už jsem řekl, tak je to vážně na snadný... Stačí já dvě rány a je skoro jedna. Ale je to na snadné obtížnosti, já si nechci dokazovat nějaký, že jsem strašně šikovný střelec, nějaký profesionální hráč a proto si to dal prostě na snadno, abyste viděli tu hru. Ne, abyste si tady vážně opravdu něco dokazoval a tak. To spoustu let's playerů dělává. A teď toto auto. Má auto. A teď... Oh. Ty jo. Já myslím, že tam někdo je. A je živej. Otevři to. Kvalita. Shit, we got wounded NKIA in here. I got it. Mr. Nashville, this is 1-3. And he cast it back ASAP. Oh. How copy? Man, this layout doesn't look right at all. Ne? Podíváme se spolu, no. This is totally not good. Secondary's under here! Secondary, copy that! Oh fuck, boys, we are attracting a lot of fucking attention! What's the problem? Can't cut the wire? I can't cut anything till this wire's traced! Black, when you're nominated, follow the wire! Jo, takže musím se jít podívat po tom obvodu. Půjdeme po drátu. Jo. Otevřeme dveře. Vypademe si... Tak jo, přemácháme si trenky a můžeme jít dál. Teď si zahrajeme na tajného agenta. Krysa. Krysa, krysa, sakra. Kde? Pidole? Krysičko! Mám hlad, kde seš? Tak nic. Pravej, levej, pravej, levej, pravej! Stín? Ah! Hajzle, hajzle! Ty jsi! Zlej! Sakra! Au! Ty jsi! Zlej člověk! A máš strašně roztomilý oči! Proč to, sakra, děláš? Hajzle! Doprčí jsi ty dráty! Dráty?! To bylo těsný. Potřebuji moji pomoc. Jsem totiž kyborg. A já to tam všechno postřílím. Tuhle tu část nemám rád, protože jsem na mostu a musím to tam vystřílet. Au! Au! To jsou moje, aha. To řeknu, ne? Já si jdu nahoru pro ten... samopál. Velmi nenápadně. A teď zdrám. Je lepší. Jau. Já to nemám rád. Musím jít takhle sem. Woo! To bylo RPG.
Au. Au, au. Jak víte, tak au, ta zbraň je docela dost přesná po tom, co nahodíte nožičky. Bez těch nožiček je to vážně takový, že se to klepe jako blázen. Takže je lepší si někdy fakt tomu lehnout. Je, jsem udělal úplně opak. Oh-oh. Sakryš! Oheň! A už tu máme vrtulník. Díky bohu. Teď se musíme vrátit tamhle ke kulometu. Au. A všechno tu postřílet. Bom. Joj! Sakra. Lidičky, já se s váma zatím loučím pro tuto misi, pro tento díl. A doufám, že se vám tento díl líbil. Můžete se těšit na další díl. V dalším díle bude další mise. Takže se mějte a já se pokusím utéct před tímto padajícím barákem. Takže čau!